Dobrý den, přátelé. V dnešním triku naší kulinářské akademie si společně připravíme čokoládovo-lanýžový dort. Neděste se, nejedeme do Piemontu, abychom kupovali drahé lanýže. Jedná se o dort s čokoládovou ganáší. Co na to potřebujeme? V té první fázi si připravíme čokoládový korpus. Mám tady změklé máslo při pokojové teplotě, hladkou mouku, kakao, cukr, a mám tady také žloutek a trochu vody. Smíchám dohromady. Je to víceméně jenom proto, aby se mi dobře rozmělnil potom v celém tom těstě. Špetku soli. A těsto zamícháme v kuchyňském robotu. Jen tak pro začátek a klidně ho potom můžeme dokončit rukama. A takhle připravené těsto si vytvarujeme do tvaru takového velkého puku, řekněme. Zabalíme do potravinářské folie a necháme ho v lednici odležet. Minimálně aspoň 2 hodiny. A když si to uděláte den dopředu a necháte ho přes noc, tak ještě lépe. Jak můžete vidět, tady před sebou mám již to odpočaté těsto. Budu ho vyvalovat mezi 2 listy pečícího papíru. Je to taková fajn varianta toho, aby se vám to nelepilo na pracovní plochu. A i se vlastně to těsto díky tomu pečícímu papíru dá potom dobře přenášet do té formy. Těsto mám vyválené. Vyválím ho takhle do kulata, protože mám i kulatou formu. Takže si to takhle vyměřím. Umístím ho takhle na tu formu a papír opatrně sloupnu. Když se to těsto protrhne, tak nic se neděje. I kdyby se to náhodou stalo, my si poradíme. Protože to těsto musím stejně takhle vmodelovat do té formy. Takže ho můžu rukama, prstama zase scelit. Okraje těsta takhle seříznu, ono to jde přes tu formu takhle rukama. A je to vlastně podobný postup, jako kdybychom připravovali třeba slaný koláč kyš, akorát tady máme samozřejmě sladký. Do těsta uděláme vidličkou pár otvorů. A dovnitř vložíme alobal. Do toho alobalu nasypeme hrách, aby nám to těsto dobře drželo formu. Takhle připravený koláč pečeme při 170 stupních takových 20 minut. Na přípravu čokoládové ganáže potřebujeme smetanu, kterou přivedu do varu. A jen co uvidím první bublinku, což se stalo právě teďko, tak přidám nasekanou hořkou čokoládu. Mám tady krásnou 70% hořkou čokoládu a míchám do rozpuštění. Čokoládu už mám skoro rozpuštěnou. Přidám ještě máslo a brandy. Tady to může být třeba i nějaký jiný oblíbený alkohol, napadá mě třeba amaretto, anebo třeba rum, kdybyste chtěli. Vymícháme do hladka. Ganáš máme krásně rozpuštěnou a tak, jak je, tak ji nalejeme do toho předpřipraveného korpusu. No, podívejte se na to. Lehce srovnáme tu hladinku, můžete ji trošku poklepat, pokud vám to půjde. A já tady mám v sáčku ještě rozpuštěnou mléčnou čokoládu, kterou si udělám takové čáry. Potom tartu od jedné strany na tu druhou a celé to ještě protáhnu špejlí. To je něco, na co se vždycky těším, je to tak trošku za odměnu, taková dekorace. Takhle připravený koláč musíme v lednici nechat vychladnout. Nevím jak vy, ale já na to mám hroznou chuť. Mám teda samozřejmě trošičku výhodu v tom, že já ho na rozdíl od vás můžu opravdu ochutnat tady na místě. Takovýhle krásný lanýžový koláč.
Já myslím, že Roman si taky zaslouží kousek. Co myslíte? Lesní plody, zakysanou smetanu nebo třeba šlehačku. Famózní. Jdu si uvařit kafe. Vy si zapište ten recept, mějte se krásně, určitě se vám povede. Těším se na setkání s vámi při nějakém dalším receptu naší kulinářské akademie. Naschledanou. Chcete se naučit další triky? Odebírejte videa z naší kulinářské akademie a staňte se šéfkuchařem u vás doma.